bude toho oddalovat. To se jde moc daleko. Kde je flaštička? Honem, přines. Přines jí. Víš, propušti. Díku. Hodí tam kamínek. Díku. Podívej. Co to je to? Jak šla to do toho? No kde je? Tak ji oddaluješ, jo, pitoma. Ale umí plavat, vidíš to? Prostě jsem úplně šťastná. To nevadí, to připlave svátky. Je to šiška. Ty pejno, co tak to zase děláš? Díku, flašičku. A ti pro tu flašku ještě. Pro ní jde.